nejtvrdší, nejtěžší a nejděsivější. Oktagon 23 a bitva o titul šampiona těžké váhy. Další cesta je jasná, a to je titul. Držitel černého pásu v brazilském jiu-jitsu. V oktagonu neporažená jednička těžké váhy Martin Budaj v boji o titul s polským King Kongem Kamilem Mindou, který v prvním kole převálcoval Dietricha. Polsko-brazilská bitva o post příštího vyzývatele šampiona veltrové váhy. Robert Bryček a proti němu Kike Brito. Zpět do klece se vrací bohumínský bouřlivák Baba Jaga Mikulášek a proti němu norský viking Thomas Robertsen. Šampion pátého ročníku Octagon výzvy a jeho první náročná zkouška mimo reality show. V československém souboji bude Roman Paulus čelit Michalu Konrádovi. Chybět nebudou ani královna undergroundu Tereza Bledá. Brněnské AK-47 Andrej Kalašník. A proti němu slovenský tvrďák Tomáš Bol. A ve své premiéře se představí i legenda domácí scény Petr Monster Kníže. Do oktagonu budu vyhrát titul, to je jediné, co mi tady chybí. Oktagon 23. 1.5. na oktagon.tv. Turnaj Octagon 22 odstartuje dlouho očekávanou premiérou mistra světa v tajském boxu, také krále undergroundu Tadeáše Růžičky, proti kterému se postaví další polský talent David Kareta. Moja silná strana je, są zapasy, jest judo. W tych płaszczyznach się czuję najlepiej. Kiedy chwycę swojego rywala, rzucę nim o podłogę i po prostu poddam go w parterze. Polák má na svém kontě sice teprve 3 profesionální zápasy, ale ve dvou odcházel jako vítěz, oba dokázal ukončit submisí a v tom by mohl být pro Růžičku háček. Navíc je to šampion Polska ve full kontaktu a také majitel fialového pásu v brazilském jiu-jitsu. Chciałbym sprowadzić walkę do parteru i tam wygrać ją. Růžička proti tomu však může postavit nepřeberné množství zkušeností ze stand-upových zápasů a vítězství v Octagon Undergroundu. O svém soupeři si myslím, že se mnou bude chtít jít na zem. Na to já mu budu schopný vzdorovat a od svojí premiéry v MMA očekávám vítězství. Zawsze wygrywa. Jak tworzyć to historię, jak robić to kulory, jak bańka to półtorej, jak reszta moli, jak wodę to pierdolę, jak kiedykolwiek to teraz, jak kochać to ideał. První Polák dnes večer. Je zajímavé, že rozhodčí nasadili vlastně do klece polského rozhodčího Tomáše Brondera na tenhle ten zápas. Tak se to mezi sebou rozhodli a tak si udělali to nasazení. Takže minimálně ve své řeči bude teoreticky moci Tomáš Bronder mluvit na karetu, tedy na želvu. Poliak už v podstatě tej uputávke povedal, kde by chcel, aby se odohrával ten zápas, čo nie je vôbec prekvapujúce, keďže Tadeáš je skvelý stand-uper. Poliak je výborný v brazilskom jiu-jitsu, základ má v judo. To sú v podstate zemiarské techniky, on tie svoje víťazstvo väčšinou utiahol na submisiu. Jeden tam má Ezekiel choke, jednu anakondu choke, čo sú v podstate už technicky celkom náročné. Ukončenia nie je to nejaká naskočená gilotína, čo by malo svedčať o tom, že na tej zemi mal byť naozaj šikovný. No a ako som spomínal už pred klitkou, pre mňa bude najväčšou otázkou, ako dokáže Tadeáš ubraniť jeho pokusy o takedown a v prípade, keď sa dostane na zem, či sa dokáže postaviť a akú bude mať teda obranu proti kvalitnému zemiarovi. Připravuje se na to opravdu dlouho, ale jak jsi říkal, je to kvalitní zemař a vůbec ne špatný postojář. Je to šampion Polska ve full kontaktu, takže minimálně nějakou odpověď by na Růžičku v postoji měl mít. Očekáváme, že to bude hodně napínavé, protože
První kolo v profesionální kariéře v MMA je něco, co nedostanete prostě zadarmo. Ten první zápas, ať jste jakkoliv skvělý ve svém sportu, tak je prostě první zápas a začínáte úplně v novém sportu, úplně znovu a ta nervozita vás svazuje. A já bych se chtěl ještě doplnit k tomu, že Karel tam má sice 3 profi zápasy, ale on má 8 amatérských zápasů, myslím, že s bilanciou 7-1 a v Polsku amatérské zápasy můžeme kludně porovnat našim profi zápasom, protože tam ta základně je naozaj skvělá, široká, ty superi jsou kvalitní, takže Tadeáš se nečaká rozhodně žádný ľahký super na úvod. To ne, ale chtěl startovat v oktagonu svoji kariéru a ono taky musím říct, že jen tak někdo s Tadášem Růžičkou nechce jít. Za Fit for You nastupuje v tom novém kitu pro rok 2021. Má svou tradiční nástupovku, která mu byla složena. Vyzvedal som od Miloša Petráška, teda jak je na tom s tým takedown defenzom a hovorí mu, že jak je na tom s takedown defenzom, že ty vole, poslíš, on je opravdu psychopat. On je opravdu divej, ale ako trénoval to, hlavne to v podstate výborný stand-uper. Čo prvé môže dostať do seba je reflex takedown defenzu a potom nejaké rýchle vstávanie, pretože má skúsenosť s tým aj s tréningov, aj so zápasom, že dobrý stand-uper ťažko dožene skvelého zemiara na zemi, keď už je v zlej pozícii. Čo môže urobiť je to, že naozaj mať dobrú reakciu na ten takedown, odísť toho, zobrať chuť tomu superovi, že nevie ho zhodiť a skúsiť si presadiť tú svoju hru, čo v jeho prípade bude určite tvrdý stand-up. Ale ako si spomínal, Poliak nie je ani v stand-upe absolútne márny. Má tam čo to tiež odzápasené, takže čaká nás podľa mňa skvelý otvárací zápas. No tak rozhodne, je to zápas, na ktorý sa teší domácí scéna, fanúšku, odborníku, zkrátka všech, ktorí sledují bojové sporty, ale i tie, ktorí sú jenom namátkovými fanoušky. Mavar tady před 3/4 rokem získal titul krále undergroundu, když opravdu tím undergroundem projel jak nůž máslem a předvedl fantastické výkony. Snad jen Tomáš Lesy v tom prvním zápase ho nahulil a tam to bylo nádherně nahoru dolů. No já jsem velmi zvědavý aj to, že tým, že je tu možnost tých takedownů, aký bude ten jeho stand-up kvalitný, pretože máme skúsenosť, že stand-upery väčšinou tak 30% z toho uberú, pretože očakávajú ten takedown, niektorí sa ho aj boja a nerozbalia ten stand-up tak, ako by mohli, ako je to pod pravidlami stand-upu, takže to sú všetko otázky, ktoré budú zodpovedané za chvíľku. Je to presne, jak si řekl, máme pred sebou první zápas. Tak oboch mladých borcov máme v oktagone a nás čaká skvelý otvárací zápas, do ktorého môžeme očakávať skvelú akciu v postoji. U Poliaka určite pokusie o takedown a nejakú kvalitnú submisiu na zemi, čo mu bude samozrejme Mavar Růžička chce zabrániť. No a ale toto všetko sú predpoklady toho, že naozaj sa máme na čo tešiť v tomto prvom zápase. Ještě jednou dobrý večer, dámy a pánové, chlapci a děvčata, moji milí samurajové. V tuto chvíli skutečně začíná turnaj Octagon 22 prvním zápasem v pérové váze. 66 kg, dá se říct. Vaším rozhodčím v Octagonu bude polský rozhodčí Tomáš Vadur. Pojďme si představit oba muže. Nejprve modrý roh. 27 let, 176 cm, 66 kg na váze. Octagon Team Češin pod trenérem Michalem Mankevičem má na svém kontě mezi profesionály 3 zápasy, 2 vítězství, obě ukončil submisí, jedna jediná porážka. Za Polsko dnes večer v modrém rohu David Kanar Kareta. Červený roh.
23 let, 175 cm, 66,3 kg na váze. Reinders MMA tým s Paple Gym a Kutil Gym pod trenérem André Reindersem a Michalem Vančurou. Dvojnásobný mistr světa organizace IF má také mistr světa organizace VAKO. Dnes večer král undergroundu ve své premiéře MMA za Česko a Fit for You tým v červeném rohu. Tadeáš Mavr Růžička! And protect yourself all time. If you want touch, do it. Gloves, yeah. Thank you. Thank you. Víte, že Růžička je obrovským favoritem podle domácích fanoušků, ale ten kurz na Poláka může hodně lákat. A je tady první pokus o single leg a o takedown, který je okamžitě úspěšný, alespoň na chvíli. A vypadá to, že už to je i trošku zkontrolované. A teď jde o to, aby Růžička nepanikařil koleno v klinči. Tohle můžeme srovnávat třeba se zápasem Dana Škora, který je také fantastický stand-upper a viděli jsme, jak s Omarem si měl blízko k vítězství, ale stejně tak blízko, jako nakonec blízko byla jeho prohra. Presne ako hovoríš, ale Mavr sa skvele rýchlo postavil, výborne to ubránil, čo by mu mohlo dodať nejakú seba dôveru, ale Poliak okamžite ukazuje základy juda, ale Mavr sa okamžite zasa stáva. No uvidíme, kto bude nakoniec úspešnejší v tejto preťahovačke pokus o takedown a ostávanie. No, teď to bol dokonca Růžička, kto tam vlastne předvedol single leg. Skouší stát. Měl zabrané obě nohy, běžný zápasník MMA už by házel karetu, ale Růžička to vyhodnotil jinak a zůstává na pletivu, pro mě překvapivě, čekal bych, že si okamžitě odskočí od svého soupeře a začne ho trápit třeba nějakým calf kickem, teď je to tady. Vidíme, že či sa Růžičkovi nezavarili tie ruky, ale krásny pokus o zdvihák. No, možná zbytečná otočka. A jednoduché ponoření Poláka pod ruce Růžičky. No, teraz vyzerá, že Poliak si chytil v tom halfgarde skvelé tú pozíciu a Růžička bude musieť byť teraz aktívny, bude sa musieť skúsiť spod neho dostať, pretože toto je pozícia, do ktorej sa Poliak rozhodne chcel dostať, ako to aj avizoval pred zápasom. Tak na ten třetí pokus už kareta úspěšně kontroluje Růžičku Halgardu pod sebou a přichází první údery Grand Mount, zatím nic složitého pro Růžičku na obránění, ten zkouší vstát a daří se mu to. A dokonce Růžičkovi se podarilo chytit chrbát Poliaka, uvidíme, o čo se pokusí. No, nechal se lehce nachytat, kareta to krásně otočil, místo aby spíš se znovu zbavil svého soupeře, tak nechci říct školácká chyba, ale díky, řekněme, lehkému pokusu o kudboru skončil Růžička opět na zádech, po čtvrté v tomto zápase. No, je vo výrazně horší pozici. Poliak se snaží být aktivní z toho vrchu, ale Růžička se opět postavil a zvezuje Poliaka. Možno by bolo rozumnejšie sa čo najskôr od neho dostať a tak a tam... Oho, a nepříjemná pravá, ktorá otřásla Růžičkou. Samozrejme, veľký problém môže byť dýchání
Tak, kareta teď tady ukazuje. Začeto loket, koleno na tělo Růžičky. A další tvrdé údery. Tady až je v problémech. Trefil ale dobrou levou. A na chvíli zastavil Poláka. Teď musí spoléhat na své ruce a také na ten takedown defense, kde si určitě splnil domácí úkoly. Ostré přivítání do nového světa pro Tadeáše Růžičku od Poláka Karety. Všichni, kteří je podceňovali, tak teď už určitě věří, že tohle je víc než dobrý soupeř na ostrý start Tadeáše. Zdá se mi, že začíná být tady až docela zavařený, že na těch nohách mu to tak nefunguje a pokusil se o kombinaci rukama. Já podat, že Poliak si v tom postoji začal věřit po tom, co Parka trafil a naozaj dokáže být aj on presný a tvrdý. Tady až vyzerá, že je trošku zapečený z toho svojho prvého kola. No, tak kolo jasně pro Poláka, tady asi vůbec nemusíme se bavit o nějakém možném bodovém zisku českého borce. No, uvidíme, jako Tadeáš nastupí do druhého kola, aké bude kondici, co to urobí s jeho rychlostou úderou, s pohybom. Čo vidíme, kareta demonstratívne si aj nesadá. Ukazuje superovi, že po tomto prvom kole v dobrej kondícii, čo Tadeáš hlboká dýcha, uvidíme teda, čo to s ním spraví v tom druhom kole, aký bude mať nástup. Dostaň sa hlavne do pohybu, to byla jedna z těch základních rad. Tady vidíme tu vlastně kimuru, kterou se zbavil Poláka. Nádherná pravá, nejvýraznější, nejsignifikantnější úder v postoji, bych řekl, v prvním kole. Tak 10-9. Kolo pro Poláka. Čekal bych, že Mavar bude kopat, že se nebude bát těch calf kicků, těch low kicků, že tím by mohl prostě Poláka přeci jenom trošičku zpomalit. V těch nástupech do takedownu musí se mu pokusit trošku rozbolavě tu přední nohu. Tak, aby se mu to podarilo, ta předná noha je velmi důležitá na pohyb, samozřejmě na ten start, ale Poliak vyzerá být zatím skvěle připravený, ví přesně, co chce robit v tom zápase a co je podstatné, zatím mu to vychádza. Mavar je opět na zemi a Poliak se tam pokusil o dva krátké lakte. Snaží se být v tom garde aktivní, protože to je věc, která se vyžaduje od bojovníka, který je v horné pozici. No a tvrdý ground and pound z polské strany. Jak ty žebra, tak ta hlava dostávají zabrat. Růžička je tady v té pasivní pozici, kdy má zamknuté nohy na bedrech soupeře, to znamená, že nebude stávat v nejbližší době. Nehodlá s tím nic zásadního dělat. A to je špatně, protože pro něj tahle situace nemůže končit dobře. Tady prostě nebude mít víc. Teď zkusil explodovat. Tady až odvracel hlavu, přestalo mu to chutnat. No a zatím se ukazuje jednoznačně Poliaková zkušenost na zemi. Stále robí to, co avizoval, ten svůj gameplan skvěle plní. No a Tadeášovi přestává chutit tento zápas, protože Poliak je opět v halfgarde a snaží se být stále neustále aktivní, dává tam krátké lakte. A skvěle kontroluje svého supera zatím. A musí nahoru, musí ale Růžička nahoru. Zůstat ležet Karetovi nemá smysl. Teď velmi dobře. Jeho šance, tak v tuhle chvíli letí nahoru, ale zůstává stát před Polákem a znovu půjde asi k zemi. Je,
Je vidieť, že na Malárovi sa už podpisuje únava. Je to predsa len úplne iné tempo ako stand-upový zápas. Tento wrestling, kto si to neskúsil, naozaj nevie, o čo sa tu jedná. Je to oveľa vyčerpávajúcejšie, hlavne keď ste v pozícii, kde ste dolu, čiže je na stále vyvíjaný tlak. Poliak si chytil skvelý side, výborná pozícia na krátke údery a Malár bude mať čo robiť, aby sa z tejto nepríjemnej pozície dostal. No, side, ze kterého se Růžička znovu dobře dostal, to stávání skutečně napiloval a měl by podle mě začít kopat. Nemá cenu tam stát před karetou, který se ponoří a už relativně jednoduše dostává Růžička dolů. A zase. Zase úplně stejná chyba Tadeáše, který je teď zacyklený, bohužel. To je jedné velké chyby a vidíte, že toho pro něj začíná být poměrně dost. Tento takedown dokonce dostal v podstatě ani skryt za nějaký úder, čiže evidentně tam už cítí tu únavu a je takovou horší pozornost a nějakou reakci, protože Poliak v podstatě nevystřelil žádné kombo rukami, ale len se ponoril do takedownu a nakonec se mu podarilo aj tak dostat Růžičku na zem. No a ten si prežíva naozaj krušné chvíle svojej premiére MMA. Víc rozhodčí Brondery tam varoval, ale se nechytá klece. Krutké vokce na tub, celo na přepone i běž na gude. Tak, máš minutu, David, 45 sekund dokladně. Nějakých 40 vteřin do konce. Bíješ, bíješ, obíjaj tohle povrchom. Obíjaj tohle povrchom. 40 sekund. Tak, čekám je, bíješ. Tak! Dobře, tak! On poluba tě! Máš pol minuty, żeby skončit. Dawaj, tak! Bíješ, bíješ, David, do środka, tak! Łokieć jakiś, łokieć, łokieć! Tak! Bíješ cały czas, David! Uderzasz, uderzasz! Masz 15 sekund, nie pisz łapa! Uderzasz, uderzasz, David! Cały czas presja, pracuj do lewą ręką! Pracuj do lewą ręką! Odklepáno 10, Růžička přežije i druhé kolo své premiéry, ale doslova a do písmene platí to slovíčko přežije. No, to si vyzdělal absolutně přesně. To v tomto druhém kole je jasné, že Růžičkovi tento zápas může vyhrať. Už jedině nějaký knockdown, ale zatím to k tomu moc nenasvědčuje. Vyzerá, že je naozaj vyčerpaný v tom stand-upe. V tom druhém kole se oveľa horšie hýbal, horšie reagoval. Levá, levá, levý úder, levý high. Připrav si to, viděj to hned na startu, vyskákej se, hejbej se do strany, furt do strany, úder do strany, úder do strany. Rozumíš? Jo, úder do strany, úder do strany. Levá, levá, levý úder, levý high kick. To jsou rady. Už trošku v záchranném plánu, tohle nebude ani plán B, ani C, ale někde v druhé polovině abecedy. Tady vidíme, jak kareta dobře házel Růžičku, jednoduše, bohužel. Růžička slušně vstával, ale pak už přeci jenom při tom zhruba desátém takedownu na to neměl. Zatím je to pro něj letecký den. A samozřejmě tragických 10 minut, ve kterých nedostal šanci. Teď krásně trefil zvedák. Má na to, teď potřebuje odmítnout ten takedown a trefí další úder. Zkouší zvedák z přední ruky. A najednou, a zbytečně, úplně zbytečně skočené koleno, tohle byla šílenost, úplně zbytečná, teď měl pracovat rukama na další vzdálenost, kareta byl zasažen, potřebuje si odpočinout, velká hloupost a neskušenost, nebo mladická nerozvážnost, nevím jak to říct. Chalo by se povedat, jak hovorí Attila, osprostil se, nehal se strhnutou situací, že trafil dobře. Ale naozaj, ako si spomínal, mal si držať pevné nohy a na tých rukách, kde triafal, mal pokračovať. V podstate naskočil karetovi do rúk a ten už vedel, čo s ním má robiť, poslal ho na zem a Růžička sa ocitol tam, kde rozhodne nechcel byť. To je teď, my víme dobře, že v Halgardu dokáže kareta Růžičku klidne držať možná i tých zbývajících pár minut, ty čtyři, ale Růžička se teď dobře dokázal vysoukat. Kareta je asi otevřený. Dobré koleno, krásně trefil Růžička. Úplně. Znovu ten samý nesmysl. Růžička
zbytečně dělá jednu chybu za druhou. Tohle opravdu může stát zápas. By trebalo Hrušičku ísť na istotu, na údery, kde má pevnú stabilitu, kde môže zareagovať na kareto, ale vidíme karetové oko, že tam ho zasiahol naozaj skvelé, teraz tam prišiel krátky lakeť a ako si spomínal, Poliak je otvorený. Hrušička musí buď dávať bomby, anebo ísť nahoru, úplne zbytečne sa necháva svazovať. Tady to bude znovu přes tú Alá Kimuru, pokus od karety. André Reinders se marně snaží donutit svého svěřence, aby ho pustil a šel pryč. Je to tady. Úplně stejný moment. Růžička je znovu pod karetou. Tak to je festival chyb, které si Růžička klade do cesty. Musí pustit polského borce a jít od něj. Naozaj zvezovať sa s judistom, neviem, či to je ho nič dobré, aj keď teraz sa mu podarilo dostať na karetu, ale... Tak, kareta to udial za Růžičku, zacouval, má rozbité úplne pravé oko. A Růžička má 2,5 minúty na to, aby jej ukončil, inak zápas ťažko vyhraje. Výborne zareagoval na pokus do takedown. Dobré koleno, které si tam našlapoval znovu. Trefil kareta před ní. Kareta už to má taky dost, Růžička potřebuje. No, teď využí tu chvilku, dá tam loket, kareta by to pustil, je vyčerpaný, ale stejně tak tady až. Komu teď dřív dotečou síly, tak z téhle situace vytěží a je to kareta, který přeci jenom hodil Růžičku na bok. No, Růžička si skôr lahol, ale naozaj obdvajú aj toho plné zuby. A toto v podstate karetovi vyhovuje v hornej pozícii, eliminuje Růžičkové najväčšie v podstate zbrane. A ten sa snaží postaviť, čo sa mu aj darí. Skvelá práce Tareáše. Mavár opravdu ukazuje srdce bojovníka a pořád žije 80 vteřin před koncem. Roh je napomínán, aby netřískal samozřejmě do vlastně hrany klece, což se nesmí. Těch 10 vteřin určitě, než se zastavila časomíra, bude nastaveno na oficiální časomíře. Ta naše televizní je pouze orientační. Teď to tady až zvládl. Ani jednou si nepomohl kopem. Znovu odmítá takedown. Nesmí se nechat svazovat. Hodně vysoké koleno. Další pokus o takedown. Single leg. Ale Růžička měla odsouvat tuhle situaci. Kareta se snaží zastabilizovat si tuto pozici, protože ta hra v jeho prospěch. Ale udrží Růžičku na zemi, čas beží v jeho prospech a vyzerá, že sa mu to aj darí. Ten sa dostal do plného mountu, 10 sekúnd posledných odbuchaných. No a máme tu koniec prvého zápasu a môžem povedať, že Růžička si odbil naozaj tvrdú premiéru so skvelým súperom. Aj keď s najväčšou pravdepodobnosťou nebude víťazná. No, že by všichni si dali tretí kolo 10-8 bodový, to si myslím Růžička nezaslouží. Ako je tam damage, ale môžeme to porovnať s tými mnohými. Tam bolo minimálne 5 takedownov na strane Poliaka, takže... Na mé skorkartě by to získal asi polský bojovník 2-1, ale tady máme statistiku zápasu. 52 signifikantních úderů na straně polského bojovníka. 7 dotažených takedownů, to jsem jich tam viděl dokonce i víc. V podstatě všechny statistiky ve prospěch Poláka. A tu najvidíme spomalené zábery, skvelé, natriafal Růžička v tom poslednom kole. Možno škoda, že tam zopárkrát tak
až poplašene naskakoval do tých kolien. Možno, že mal skôr sa spoliehať na tie ruky, aby mal pevnú stabilitu. Tu navidíme pekné kontry. Ale obaja ukázali skvelé srdce, tvrdosť, no a my si môžeme ísť vyhlásiť víťaza prvého otváracieho zápasu. Dámy a pánové, známe výsledek. Pojďme se podívat na to, jak to viděli bodoví rozhodčí. 29-27, 29-27, 29-26, 29-26 a 29-27, 29-27. Všechno ve prospěch vítěze, all for the winner, kterým se stává David Kareta! Dávi, to gadaj, jak těžká je na to byla válka? Oj, moc, moc těžká za mě. Ale mocný, zapravený bylo měsíc času a že zapierdala moc. Dva tréninky za den, 8 hodin roboty and 8 hodin spánu. And I win. Definitely, vyhráš. Nik nevěřil. A jsem tutej, vyhraný. Základy tak samo. Moji kamoše vyhrali. To děkujeme, David. Congratulations. Maybe see you next time. Já bych chtěl pozdravit ještě. Díky moc trenerovi, Octagon Team, Mateuszowi Rybica, mojej ekipě z Cieszyna, moim sparring partnerom serdecznie dziękuję i wszystkim, co mogli się przyczynić do mojej wygranej. Dzięki moc, Octagon Super Organization. See you next time. Definitely. Dziękujemy bardzo. David Kareta, první vítěz dnešního večera.